Ahoj, vítám vás u tohoto videa, ke kterému jste mě tak nějak motivovali vy, a to svými dotazy v komentech, na které jsem se snažil vám dle možnosti odpovídat. No a při té příležitosti jsem vám slíbil, že natočím brzy nějaké video o takových úplných základech chovu sklípkanů. Omlouvám se, že to už možná je víc než půl roku, ale byly nějaké jiné starosti a problémy, takže na něco takového nebyl čas, mezitím jsem stačil svůj chov téměř do posledního kusu prodat, kvůli to stěhování. No a teď už se pomalu zase nějak tak snažím znovu si chov vybudovat, i když už do úplného základu víceméně, ale kam bychom spěchali, i když je to na delší trať. Já jsem si to tady sepsal v nějakých bodech, abych nějak tak nezapomněl na nic důležitého. Takže jenom přesílám, že jsou to fakt úplné základy, jo. Na internetu je spousta informací, když budete chtít, prostě si to tam vygooglíte, najdete. Ještě lepší případ je, když máte nějakého známého chovatele ve svém okolí a můžete si kdykoliv nějakou radu prostě přímo za ním zajít a nějak se poradit, zeptat, ukázat, což je taky důležité, protože často, když to člověk nevidí, těžko může někdy pomoct. Takže k těm úplným základům. Nejdřív bych tak asi uvedl, jaký je rozdíl mezi sklípkany a mezi labinognádními pavouky, takzvanými. Takže labinognádní mají chelicery, to znamená ty klepítka, postavené takto svisle dolů a jsou potravu tedy lovy a zpracovávají tímto způsobem. Labinognádní mají chelicery nebo ty klepítka postaveny proti sobě, takhle vodorovně a vlastně pracují s nimi takhle. Takže vlastně dá se říct, drtivá většina pavouků i v naší přírodě jsou labinognádi. Taky rozlišovací znak jsou plicní vaky. Když se jim podíváte ze spodu na zadeček, tak sklípkani mají 4, to znamená 2 páry, labinognádi mají jenom 2, čili 1 pár. Proč se chovají většinou sklípkani, asi není třeba vysvětlovat. Sklípkani jsou mohutnější, větší. Mnohdy často jsou fakt krásně barevní, prostě pro chovatele jsou jistě takto atraktivnější, spíš svým zjevem, ale labinognádi, které si poslední dobou taky oblibují, třeba hlavně nějaké stepníky a podobně, jsou zase zajímavý svým způsobem života, vytváří různé hnízda nebo nějaké soustavy pavučin, prostě jsou často zajímavý svým způsobem života. Ještě si řekneme něco o samcích a samicích, protože je taková trošku možná škoda pro chovatele, že samci dospívají daleko dříve a když dosáhnou svého posledního, tzv. Adultního sleku, tak vlastně jejich jediným úkolem je najít samici, spářit se s ní. A v ten moment potom, nebo v ten moment, dá se říct brzy, už umírají, protože už ani tolik nepřijímají potravu a už se dále neslékají. Jsou výjimky, kdy se údajně někomu i dospělý samec ještě jednou slekl, nevím, neviděl jsem to nikdy. Ale prostě jejich životnost je tedy od narození, řekněme nějakých, podle druhu a růstu, nějakých 2, 3, 4 roky. U těch, co to trvá déle, taky třeba déle. Ale proti samicím je to stále nepoměr, protože ty se dožívají 10, 20, 30 let. Takže když kupujeme úplné mláďata, které ještě se těžko dají rozlišit, tak vlastně tak nějak riskujeme, nebo taková loterie, jestli to bude samec nebo samice, a tedy jak nám ten pavouk vydrží. Samci jsou samozřejmě potom i taky drobnější svým tělem, takže nedosahují takové mohutnosti, mývají zase delší nohy třeba, takže opticky se možná těm samicím takto roztáhnou, tak se jim dorovnávají, ale rozhodně jsou drobnější. Takže tolik asi k tomu. Čili kdo chce určitě mít samičku jednou a kupuje si opravdu mláďata, které se zatím chovají v takovýchhle krabičkách, tak je lépe si vzít více kusů a časem se to vyselektuje a když bude mít samečka, může ho prodat nebo vyměnit nebo prostě se s někým domluvit, že kdo má samici, tak na rozmnožení a mezi chovateli funguje často tak, že se domluví takzvaně na půlce z kokonu, čili jakmile má chovatel, který má samičku mladé,
tak prostě polovinu vezme a dá i tomu, kdo mu půjčil samce. Tedy k tomu, no, pak dále pojďme tedy k těm sklípkanům. Labinognáty si můžeme někdy probrat z příště, i když už se to začíná u nás v České republice docela taky rozmáhat. V Asii je to velký boom, oni mají celkově rádi asi miniatury, tak prostě to prožívají, ale už si to nachází místo i v naší republice, byť teda nepoměrně méně zatím. Takže pojďme na ty sklípkany. Proč se jim říká sklípkani, tak někteří, ale hlavně teda ty menší druhy, u těch velkých to tak není, si vytváří takzvané sklípky, že si pavučinou udělají takovou rouru, na vrchu mývají ještě záklopku a jak ta potrava jde, se roura otevře, pavouk stáhne potravu a tak ji prostě tam zpracuje. Pojďme tedy k těm základním typům. Takže mezi chovateli se pavouci dělí, nebo sklípkani dělí na takové tři typy. Na zemní, nebo norové, nebo dá se říct podzemní a stromové. Zemní druhy jsou druhy, které se zdržují spíše na povrchu, mývají nějaké ukryty, můžou mít nory, ale nejsou vyloženě norníci, kteří patří do té druhé skupiny a ti si vytváří opravdu hluboké nory na povrchu, jsou velice zřídka, téměř nezahlédnete pro chovatele, je to někdy trošku škoda, že je skoro nevidí. Jsou na to finty, že když se do toho teda dá hlubší substrát, tak se jim dá třeba půl kulatá nějaká roura a může se dát prostě podél té stěny a když ten pavouk se rozhodne tam skutečně bydlet, tak ho budete z boku vidět aspoň v té noře. Sice skrčeného, ale prostě aspoň můžete zahlídnout. Jinak jsou to spíš večerní takové šťastné chvilky, když se jde pavouk třeba napít v noci nebo čeká na potravu, tak mu aspoň trčí z té roury nohy. Je to takové prostě chovatelsky méně atraktivní, ale zase si vytváří velice zajímavé pavučinové systémy nebo ty nory, které by přede pavučinou a jsou to takový budovatelé, kteří dokážou často své nory znovu přebudovat a tak tam nějaký dělníci, pořád se tam něco třeba děje. Stromoví sklípkani jsou sklípkani, kteří žijí spíš tak v keřích, na stromech, v korunách stromů, kde si vytvářejí pavučinová hnízda, no a loví samozřejmě potravu, která se tam nějak vyskytuje na těch stromech nebo keřích. Takže můžou třeba i vybrat klidně nějaké ptačí hnízdo, když tam budou nějaké mladé hládka ptačí, můžou si ti většina nich taky pochutnat. Ale potravu si probereme v dalších bodech. No a podle tohoto jim vlastně vytváříme i terária. Těm zemním stačí prostě, záleží zase podle druhu a velikosti. Mluvíme tady o dospělých kusech, kteří už jsou nějak opravdu ve své takové té už větší velikosti. Takže já ještě teda řeknu, že já terária nepoužívám moc. Tady mám na ukázku jedno, které jsem už teda zrušil, takže není zařízeno. A je to pro stromového zrovna, je to na výšku situované. Je to pro mě nepraktické z toho důvodu, že je to křehké, to sklo je těžké. Prostě ta manipulace s tím i čištění a jedno s druhým je taková... Nemám to moc rád. Já volím raději boxy plastové, samozřejmě ty nejsou nikdy tak, nedosáhnou nikdy takové atraktivity a ukázkového chovu, ale když máte více chovanců, tak raději člověk preferuje tu praktičnost než nějakou speciální výstavu. A tady třeba mám na ukázku box s větším pavoukem. Takže pro ty zemní stačí ta hlína do 5 cm. Jako úkryt jim tam dáme třeba půlku květináče, může to být korková kůra, která neplesniví, ta se dá sehnat téměř na každé burze. A rostlinky, nějaké dekorace, to už je vždycky na chovateli, já to moc nemám rád, protože pavouci většinou stejně hrabou a všechno převrtají. A je často prostě, nebo je častý jev, že vy si to tam našperkujete, pěkně si to vymazlíte a pavouk vám to celé přerije. Tady se dostávám třeba i k bodu, že se jim dává miska na pití. Já už je nedávám, protože mě to vždycky akorát zahrabou v drtivé většině a vlastně vznikne tam akorát bláto, z kterého se sice taky pavouk umí napít, ale to jim můžu vytvářet já, čili
Dělá se to tak, že vždycky by měla být část vlhká, aby pavouk měl možnost si tu část vyhledat a jít se tam napít, což umí tím, že se přitiskne k té mokré hlíně a tím sacím ústrojí tu vodu z toho dokáže prostě nějak střebávat. Musí tam být vždycky nějaká vlhkost, čili ta část řeší zrovna i vzdušnou vlhkost, ta mokrá část. Nemělo by se to přehánět kvůli plísním. A je to zase podle druhů. Druhy, které jsou spíš pouštní, polopouštní, nepotřebují takovou vlhkost, jako naopak některé tropické. A u mnoho stromových je ta vzdušná vlhkost velice potřebná. Pokud není dostatečná, projevuje se to špatnými sleky, o tom si povíme za chvilku taky něco. Takže u zemních většinou se používá to dno těch 20x30 cm. Výška takového terária na boxu by neměla přesahovat 30 cm. Protože pavouci už jsou docela ti velcí, už jsou těžcí a stává se, že jak lezou nahoru, tak a zejména na skle, ale i na tom plastu, jim to může ujet, spadnou a zejména, když tam máte nějaké ostřejší předměty, na které teda mimochodem taky pozor, takže nějaké ostré skalky a podobně do terária nepatří, tak si můžou roztrhnout zadeček a vykrvácí vám. Takže je dobrá výška, říkám, do těch 30 cm, ten pavouk, když má sám průměru nohou nějakých 20, tak si třeba těch 10 povyleze. V případě, když spadne, není to tak brutální, jak z nějaké veliké třeba z takovéto nádrže. U stromových sklípkanů je to něco jiného, protože ty mají dost velké příchytné polštáře, dokáží se pohybovat velice obratně a nemají takovou hmotnost, protože mají subtilnější stavbu těla oproti těm zemním. Takže těm ta výška nevadí, naopak těm se zbuduje. Ale k tomu se vrátíme za chvíli. Norové, čili podzemní druhy, tak těm dáváme, no, měli bychom jim dávat volit klidně vyšší terárium a 2/3 vyplnit hlínou právě proto, aby si tam mohli budovat ten systém chodeb. Někdy se to dělá tak, že když ty druhy chceme fakt jako vidět, tak se jim dá hlína jenom o něco málo více než třeba zemním. Pavouk sice není schopen si v tom nějakou noru vybudovat, ale hlínu dokáže dát nějak na bok, udělá si takovou aspoň polorouru a my ho tak můžeme vlastně celou dobu sledovat. Tím je asi vystaven více stresu, než když se může zavrtat. Nicméně i takto chovaní pavouci se úspěšně množí, což vypovídá o tom, že asi ta míra stresu není tak silná, že by měli nějaké zdravotní nebo životní problémy. Někdo to dělá i tak, že zatmaví třeba nějakou folii ty stěny a pavouk se tam cítí teda jako v noře. A když ho chce s nějakým způsobem prohlížet, tak odstraní tu folii a dívá se na něj a tak dále. Je to už takové individuálnější, ale takový ten základ jako více hlíny a nějaký úkryt by se měl dodržet. No a teď k těm stromovým se vrátíme. Těm volíme vyšší, ať už volíme třeba takovéhle plastové kbelíky nebo ty skleněné terária. Snažíme se je situovat spíše na výšku. Kdo si dělá výstavně, může si to osázet rostlinama, protože ty stromové druhy už tolik nebo nehrabou. Čili můžou si v těch spletitých stoncích listů a nějakých větviček vytvořit hnízda. Rostliny tam zároveň drží tu potřebnou vlhkost. No, úkryt, tady je třeba trubka z korkové kůry, takže z toho jim tam můžeme to nějak nainstalovat, tak můžeme udělat pozadí nějaké, aby po něm mohli lépe šplhat, takže třeba nalepit dozadu kůry, nebo udělat takovýto betonový nějaký takovou stěnu. Je to už opravdu velmi individuální, záleží, jak si to člověk chce vymazlit. Takže to je k těm jednotlivým. Samozřejmě bavíme se o odrostlých. Mláďata chováme v takhle v krabičkách. Úplně nejmenší mláďata třeba, co se vylíhnou, jsou fakt někdy některých druhů, jsou opravdu blechy. Tak je dáváme do těchto filmových krabiček, nebo dají se teď sehnat, je to dost moderní, takové průhledné krabičky. Tady zrovna jedno takové prtě mám. Je to z rodu Brachypelma, ty mají opravdu dost drobné mláďata. No. Pak, když pavouk trochu odroste, můžeme ho dát do větší, pokud je stromový nebo hrabavý, můžeme použít klidně i takovou skleněnou od dětské výživy, kde si pavouk v tomto případě, není to sice tam vidět, určitě od vás, ale vytvoří si tam nějaký úkryt a nějaké chodbičky. A různě si tam to upraví, pak jak pavouk roste dál, volíme krabičky větší
a ešte väčší. No a potom už de facto se dostáváme až k boxům, kdy můžeme někdy přijít až do u těch největších druhů. Se můžeme dostat až na takovou tu velikost boxu. Záleží opravdu na tom, jaký je to druh, jak je velký a jaké máme i prostorové možnosti. Protože někdy jsou tendence, když máme to hodně a málo místa, ty pavouky i ty větší držet třeba v menších boxech. Často jim to fakt nevadí, protože pavouci rozhodně klaustrofobii netrpí, když žijí v nějakých norách, úkrytech. Jsou na to prostě, je to jejich přirozený život a většinu času opravdu tráví nějakým skrytým způsobem života zalezlí. Výjimkou jsou ti stromoví, kteří rádi šplhají, ale taky umí někdy z úkrytu nevylézt třeba týden. Takže, co se týká stavby terárií nebo i vlastně úpravy těch boxů, musíme pamatovat na větrání. U plastových boxů buď vrtáme nebo vypalujeme pájkou díry. Snažíme se tak, aby tam pohyb vzduchu nějaký byl, čili buď do protivky nebo v kombinaci i nahoře na stropě. U terárií se vytváří také, že nahoře cirkulace přirozená, kdy nahoře tady máme větrací lištu, druhá je dole u dvířek, čili studený vzduch je nasávaný a vypouští se nahoru tady tím otvorem. To bych chtěl říct ještě to, že mezi chovateli jsou často veliké bitky o to, jako jaké větrání a na fórech se napadají. My jsme dřív chovali v obyčejných akváriích, kde vlastně jsme jenom přiklopili dokonce sklem. A stačili kol do kolen, ta netěsnost, že vlastně větrala, nebo když jsem potřeboval odvětrat, když jsem přehnal vlhčení třeba, chtěl jsem to odvětrat, vzal jsem sirku, položil jsem ji na okraj, sklo přiklopil a vznikl otvor 2-3 mm na sílu té sirky. A samozřejmě musíme to zatížit nějakým závažím, protože pavouk docela má sílu, mohl by to, jak se dostane do té škvíry, mohl by to zvednout a utéct. A chovali jsme je tak úplně normálně. Nejde o větra nebo o větrání, u pavouku se neřeší ani tak kvůli jejich dýchání. Oni mají skutečně velice malou plicní výměnu. Jedná se tam spíš o to, že když se tam drží vlhko, pak rádi tam bují plísně, zejména při zbytku potravy, kdy pavouk se tam třeba vymočí nebo tam nechá takovou kuličku, kdy on zpracuje potravu, tak zbyde jenom kulička něčeho, co by nestrávil. No a když ji položí do toho mokrého koutu, tak samozřejmě on se velmi brzy ochmíří plísní. Tam je to třeba samozřejmě vytáhnout co nejdřív, nejlépe hned po tom krmení, když ji zahlédneme, tak ji zavčasu vytáhnout. Pavouci na plíseň umí velice snadno uhynout, protože ty plísně zaživa zežerou. Doslova do písmene pavouk chřadne a pak se ochmíří plísní a prostě ta ho zahubí. Jsou na to velice citliví, proto musíme tu hygienu dodržovat vůči tomu, jinak jsou to opravdu věční a nenároční chovanci. A nemusí se kolem nich běhat jako kolem jiných zvířat, prostě je potřeba dodržovat tyto základy, aby nám nevyschly, to znamená, ta vlhkost tam musí být. A potom za další, aby naopak zase nezhnili nebo nesplesnivěli. Teplota. Teplota, to je výhoda právě u pavouku, kdy třeba u jiných plazů zejména se zvedají hodně náklady vytápěním, osvitem nebo nějakými filtry. U pavouku stačí vlastně pokojová teplota, samozřejmě podle toho, co to jako v kterém konkrétně bytě znamená. Kdybychom si to řekli na stupně, tak to rozmezí je nějakých 20 až 28 stupňů. Ideálně, protože jsou to tropy, musíme mít na paměti, že mají radši větší teplotu a rychleji nám porostou, tak je dobré a tak těch 24, 25, 26, u stromových 27 i 28 stupňů. Tuto teplotu už se snažíme nepřekračovat, protože většiny druhů je teplota nad 30 už může být smrtelná. Takže pavouky neuvaříme rozhodně někde za oknem. Jo, na to pozor, postavit box nebo krabičku za okno, kde svítí slunce, tak to je jasná smrt, ten pavouk se tam uvaří. Musíme zvolit místo, kde nám to slunce na něho péct nebude přímo, ale zase ne, kde chodíme ve svetru a myslíme si, že pavouk si taky dá nějaký svetr, jo, tak to asi ne. Takže
Takže noční pokles může být někdy těch 19, střeží 18 v pohodě. V tropech někdy skutečně ty noční poklesy bývají. Ale vesměs to moc doma neděláme, vyjímá nějakých horských druhů, kde to je přímo potřeba, ale těm se jako začátečníci určitě vyhneme. S něma bývají totiž problémy, trošku je složitější je chovat, takže je dobré prostě si držet tu teplotu kolem těch 25, si myslím, že je taková akorát, a u stromových těch 26, 27. Pokud potřebuje, nemáme v bytě, třeba jsme v cihlovém domě a ta teplota tam taková, že není ani v létě, pak je potřeba nějak mu přitopit, ale pozor na to, u plazu se používají žárovky, pavouka by žárovka mohla vysušit, anebo ho prostě spálit, protože může na ní nějak vylézt nebo popálit se, prostě nejsou úplně chytří, takže může se stát, že vám tam nějak hloupě naleze a upeče se. Já jsem viděl, že někteří si kupují tzv. Topné rohože nebo topné kabely a na desku nebo poličku, kde mají boxy nebo terária, dají prostě ty kabely či rohože a na to postaví třeba zadní části ty boxy nebo terária, a tak si pavouk může vybrat, že má tu hlínu teplejší v nějaké části a může se tam i nějak vyhřát. Nevím, jestli je to ideální, ale rozhodně lepší, než kdyby měl někde být v zimě a chřadnout. Ideálně, když si můžeme vytopit jednu místnost a tu prostě si udržujeme v nějakém tom rozmezí, jakém potřebujeme, a všichni chovanci tam vlastně užívají tu též teplotu a nemusíme individuálně se věnovat tomto každému zvlášť. Co se týká světla, tak další výhoda, pavoukům se svítit vůbec nemusí, to je spíš otázka nějaké dekorace, kdy máme třeba jedno pěkně zařízené terárium, chceme, aby vypadalo, když přijdou třeba návštěvy nebo podobně, tak můžeme použít nějaké osvětlení, nějakou lampu nad tím, vypadá to dekorativně, atraktivně, proč ne, ale není to nutné. Nutné je to v případě, že tam máme živé rostliny, ty samozřejmě budou potřebovat přisvěcovat, ale dá se to řešit tak, že můžeme dát umělé rostliny a tím pádem pavouk stejně žije víceméně ve tmě, to znamená v nějakých těch úkrytech a vylézá hlavně v noci, jsou to zejména noční zvířata, takže vylézají v noci a to už zase světlo nesvítí, takže neopravdu to nepotřebují. Vlhkost jsme si tak nějak řekli, měla by být tak těch 85% asi, ale jsou třeba i některé brachypelmy doslova takové pouštní, kdy vlastně jim stačí jenom vlhkost odparu z misky s vodou a nějaký koutek trochu třeba. A můžou naopak některé druhy být tak citlivé, hlavně ty africké suchomilné, že když jim to přelehčíme, můžou nám fakt prostě odejít. Naopak zase mnoho tropických zdešních pralesů druhů by nám na nedostatečnou vlhkost také pošlo. Co se týká substrátu, rašeliny, jsou dneska různé možnosti. Hodně lidí je chová na tzv. Pignocelu, což je takové kokosové vlákno zalisované, které se musí rozmočit a vznikne nám z toho docela objemná vrstva takového substrátu. Já osobně to nemám rád, umí to plesnivět více, bych řekl, než rašelina. Je to ostré, pavouci se chovali, jako by na nich byla skelná vata, stále se mi škrabali. Nemám to rád, nepoužívám to. Já používám klasickou rašelinu, pozor na substráty zahradnické a podobně, kdy jsou z drtivé většiny jsou obohaceny nějakými hnojivy a tam by se pavouk mohl otrávit nějakým cereritem nebo podobně tou chemií. Takže opravdu čistou zahradní rašelinu, já vám můžu ukázat. Používám tady tu Agro, která se dá koupit v různých litrážích, myslím od 5, 10 a podobně litrů. Je to výborná rašelina, nejsou s ní problémy, můžete si do ní trošku přimíchat písku, ale jenom fakt trošku, aby lépe třeba sála, když je suchá, aby lépe nasála vodu. Ale na písek všeobecně pozor, rádi se v ní množí bakterie a viry, čili nikdy nedáváme pavoukovi písek jenom pouze nebo z velkého podílu a tím, že si ho máme v úmyslu namáčet.
Tam to je vlastně pro pavouka hodně smrtelné.